Jedná se o pohár Petra Tučka, který je seriálem vlastně 10 závodů, který probíhají v průběhu celého roku. V 10 víkendech. Koná se to v Holíčkově Brodě, tady je teda první kolo. Jsou tady super podmínky, velká runway, drahá letiště, v zázemí. A co já hlavně kvituju, takže je to spojený s tradičním seminářem, který se koná vlastně den předtím. Tady to znamená, že je tady možnost i přespat do druhého dne. A na tom semináři je možný se připravit na ten další soutěžní den. Setkáte se taky s penalizacemi, které jsou vždycky součástí každého zadání, ale v případě, že to trošku jinak než je standardní zadání, tak to tam pořadatel ukazuje. Takže logrem. Práci s logrem je jednoduchý. Doporučuju třeba tak 4 hodiny před startem. Zmáčknete tlačítko, motor nastartuje. Jednoduše podržíte tlačítko napájení, ona vás takhle jako začne blikat. A až se rozsvítí družice, tak znamená, že je připravené chytání další družic. Až ta družice začne blikat, což se nám tady asi v tomto místnosti nestane, tak je připravený a zapisuje. Když to dostanete, tak si zkontrolujte, že to je opravdu ta daná soutěž toho roku, nebo tam, kde jste. Je potřeba tam napsat posádku, kdo to letí. Logr, tady uvádíme čas startu níže, abyste si ho tam i napsali. Jo, případně, když dojde k nějakým zmatkům, tak abyste tam napsali ten čas startu, který jste skutečně startovali. Jo. Byl jsem osloven v loňském roce, abych odmoderoval poprvé vyhlášení nejlepších ultralehkých sportovců, který bylo, myslím, velmi hezkou akcí. A já jsem tam tak trochu deklaroval, že tenhle ten rok se přihlásím taky. A ta motivace je vlastně, pro mě je to učení. Já jsem držitel pilotní licence, mám velký respekt k tomu se nazývat pilotem a pro mě to je způsob, jak se učit nové věci. My jsme dneska plotovali, připravovali tráť, počítali si časy a pro mě ten způsob toho soutěžního lítání je vlastně jiný způsob, jak se učit těm pilotním a navigačním dovednostem. Vlastně si trochu udělat zpětnou vazbu, nebo získat zpětnou vazbu sám na sebe. Jak to vlastně lítám, jak to vlastně umím, zjistit svoje limity, zjistit, co se ještě můžu naučit. Kolega navigátor, to je příběh sám pro sebe vlastně. My, když jsme přemýšleli o tom, já se budu přihlašovat poprvé na soutěž, poprvé poletím něco takového, vlastně svým způsobem i poprvé budu lítat takhle jakoby striktně podle mapy na čas, tak jsem si říkal, dobře, tak když tím chceme ukázat, že to není něco, čeho by se piloti měli bát a posádky, tak proč nevzít někoho, kdo vlastně v tom letadle vůbec nikdy neseděl? Tak co, těšíš se? No jasně, že jo. No co nejvíc? Jak mě tam doveze zpátky? Ne, nevím, na spoustu věcí najednou. Nevím, na co nejvíc, to se nedá říct. No, ty sedíš poprvé, ne? Tyhle. Ještě nesedím, za chvíli budu snad sedět, až natankujem, tak to bude poprvé, no. Je soutěživej, takže to je na tom dobře, že on má tu motivaci. Kdybyste byli na 3. letišti, tak to je Čáslav. To je taky problém. To je taky problém. Tak v klidu, nikam nespěcháš, pokud něco nebudeš stíhat, nejde o nic, jo, prostě si to nalítneš znova, je teda blbý, nikam nevracíte se, protože za váma někdo letí, takže koukejte se okolo sebe. My jsme měli vlastně práci už hned po startu, protože jsme si mysleli, že nějak vstoupíme do tratě a de facto jsme si udělali těžký úkol už hned na tom vstupu do té tratě, to znamená, museli jsme ten vstup trochu hledat a pak vlastně to první ztracení bylo vlastně velmi záhy, to znamená, to bylo 100% tou naší neskušeností, jak se na to připravit, jak si to naplánovat, jak do té tratě vstoupit. No a potom já musím sám za sebe říct, že ta atmosféra letadle byla klidná a i v těch momentech, kdy jsme byli ztracení, prostě párkrát jsme si, když to přirovnám, pátkrát jsme si vyjeli výtahem, jsem říkal, tak to jsme si doteď mysleli, že někde jsme, ale evidentně tam nejsme, no tak jsme si vylítli jakýníček s Mařenkou trochu do vejšky, rozhlídli jsme se a podle velkých orientačních bodů typu dálnice jsme se zase našli, takže rozptyl našich rychlostí, když se na to někdo podívá, tak možná bude vypadat hrůzostrašně,
ale to bylo prostě jenom tím, že jsme zase z té velké vejšky to holt jenom skoro volně pustili níž, když už jsme věděli, kam máme letět. Měli jsme skoro přípravu. Super. A tuhle věc jsme nepotřebovali. Protože ani ty věci, které jsme tady měli nakreslený, tak nestříhačka na to kouká. Ale bacha, obrovský většinu... plusový bod. Vždycky jsme se ztratili a pak jsme se zase vždycky nějak našli. No to jsme se ztratili dvakrát, hnedka na začátku. Hned na začátku. Tady jsme se jako, my jsme věděli. Tady je pak škoda toho. Hele, já jsem... Hele, na fotky nebyl čas. Ty fotky jsme nepotřebovali. Takhle jsem je měl na kolenách a jenom jsme řešili, kde jsme. Na briefingu nakonec bylo rozhodnuto, nebo rozhodnuto bylo předtím, ale briefing dostali jsme informace, že dnešek se poletí. Viděli jsme trať, těšíme se na ní, nicméně i přesto, že se poletí, tak fouká. Známe už dnešní trasu, srovnávali jsme to s tím, co jsme zkoušeli vlastně poprvé včera. Ta trasa je o kousek jednodušší, aspoň pocitově, takže máme za cíl dneska správně odstartovat, dostat se na trať správně, přesně. A v tu chvíli už bez ohledu na fotky, to jsme si řekli, že dneska necháme jako bonus, tak se budeme prostě snažit držet na trati a v čase. A jsem přesvědčen, že to bude lepší, ale možná, že zakufrujeme a uvidíme. Těšíme se. V neděli jsme byli motivovaní do té tratě. Měli jsme trochu možná už malé zkušenosti z toho dne předtím. Ten vzlet paradoxně nebyl lepší než na poprvé, protože s tím bočním větrem tam se to nepodařilo úplně udělat čistě a malinko jsem se nechal sfouknout. Takže vlastně hned po odlepení kol už byla situace k řešení trochu. No a potom zase náš vstup do tratě, myslím, že jsme ho mohli udělat líp, zcela určitě. No. Přestože jsme věděli, kde to zhruba je, tak jsme si tam díky tomu větru přivodili taky určitý situace, které jsme si mohli možná odpustit. Ale že jsme byli líp, okay. Tak to tak úplně marný to není, ale na trati to taky úplně. Tohle jsme neproletěli. Tady jsme letěli konečně na ty větrníky podělaný. No ty jsme našli až jako trochu později, až jsme si vylídli, protože jsem říkal, tak to moment, tyjo, ty větrníky. Jako párkrát jsme se museli najít. Vidíte, že jste byli jako v České republice. Párkrát jsme se museli najít, to je pravda. Tohle bylo hloupý, tady jsme totiž nebyli schopní najít nic, ale nám nejdou, se chytit. Nám nejdou ty vstupy do té trati. Celkem jsme skončili asi na 12. místě, celkem z 16 letadel. Pravdou je, že tuším, 3 letadla vlastně letěly trochu jinou kategorii toho letňanského kufru, takže by to bylo možná z 13. No ale to je krásný výsledek, prostě na poprvé jsme neskončili poslední, máme nějaký body a myslím, že je co zlepšovat, to celá určitě, ale já jsem spokojený.